Mít v sobě talent pro vytváření uměleckých děl, to je dar a nalezne ho v sobě jen málo kdo. Je to mimořádně rozvinutá schopnost a lze ji pílí zdokonalovat. Malíři, spisovatelé, hudebníci, tanečníci, ale i sochaři a řezbáři. David Fiala je rodákem ze Štětí a právě i uměleckým řezbářem. Tomuto umění se ale rozhodně nevěnoval odmala. V 90. roce jsem řekl, že už nebudu nikdy nic dělat, co mě nebaví, ale vůbec jsem nevěděl, co budu dělat. Ale měl jsem takový půzení, prostě něco, nějakou hmotu zpracovávat, tak jsem šel do lesa, uřízl jsem si tam kus dřeva a začal jsem jako něco vyřezávat a zjistil jsem, že jsem u toho šťastný. A pak jsem udělal, co jsem první udělal, že jsem udělal vlastně dva betlémy. Tyto betlémy se podařilo za půl hodiny panu Fialovi prodat. Tím se utvrdil v tom, že jeho tvorba se líbí a má smysl v ní pokračovat. Svou fantazií a umem ozdobil mnoho míst nejen ve Štětí a jeho okolí. V prostoru věžových domů vzniká z kmenů vánočních stromů celý zvěrokruh. V Radouni však jeho sochy potřebovali zrestaurovat. Tyto sochy byly instalovány v roce 2011 a vznikly na místě 10 poškozených jasanů. Tyto jasany bylo třeba pokácet, ale díky nápadu paní Hany Havířové vznikla právě tato umělecká díla. Protože nejen lidem se sochy líbily, ale líbily se i mravencům a ty na nich napáchaly velké škody. Restaurace soch je časově odhadována na 4 dny. Musím to obrousit, musím to napustit nějakýma látkama, aby do toho ty brouci zase nalezly a znova nalakovat. A některé sochy už byly v takovém stavu, že se museli udělat nový, což je případ téhle sochy. Tohle je úplně nová socha, ale byla tak vyhnilá, že se musela dát pryč z bezpečnostních důvodů a tak. A bylo to taky, ta socha byla na jiný téma. A jak se mění čas, jak je to těch 9 let, tak mě napadlo, že udělám prostě něco, co se hodí do téhle doby a i do mýho času, kterým já žiju. Takže bych asi už nedělal stejnou sochu a město proti tomu nebylo, takže jsem udělal něco jiného. Je to anděl, ochránce místa. Určitou zajímavostí je, že nová socha vznikla na skládce dřeva nedaleko Stračí, odkud dubový materiál pochází, nikoli v uměleckém ateliéru. Jelikož se jedná o dub, který nahradil původní jasan, životnost nové sochy bude minimálně 25 let. Sochy pana Fialy jsou k vidění po celé České republice. Každý umělec má oblíbený materiál, ale u řezbářství může nastat problém s jeho dodáním nebo výběrem. Když to taky dělám, že scháním dřevo po lesích, nebo mi někdo dřevo nabídne, když se někde něco kácí. Nejradši mám dub, pořádný, zrostlý, z toho se dělá nejlíp. Pokud byste tedy měli o originální umělecké dílo zájem, kontakt na pana Fialu naleznete na jeho webových stránkách. Obsah stránek je i pestrým obrazem jeho života a možná zjistíte i, na čem aktuálně pracuje. Jsou věci, které si dělám mimo zakázky, když je čas a je to úplně volná tvorba a myslím, že v dílně určitě 3-4 mám, včetně vlastně jednoho betlému, který byl dlouho na výstavě a teď ho mám doma. Spolupráce s městem Štětí rozhodně nekončí a v plánu je řada zajímavých počinů, na které snad brzy přijde řada a finance. Máme vytipované místa podle starých map, které byly různě významné duchovně nebo něco se tam přihodilo. A tyhle místa, jakož už nemá co tam dávat kříž, protože ta duba už je pryč, tak jsme se někrát s Davidem a s Mirkem Plačkem vymýšleli, že bychom na ně udělali symboly, dřevěné symboly sochy, které by znázorňovaly, proč to místo bylo významné nebo z jakého důvodu významné. Ale to je běh na dlouhou trať a na mnoho let. Ale je takový nápad, co by se dalo ještě tady vyrobit. Možná jste právě uvězněni v zaměstnání, které úplně neodpovídá vašim snům a zrovna dvakrát z něho nejste nadšení. A možná z něho nemůžete i hned odejít. I v tomto případě můžete dělat to, co vás baví, alespoň jako koníček. Kdyby se to někomu líbilo, ta práce, tak se vůbec jako nemá bát. Nemá se bát neúspěchu, nemá se bát výsměchu, čehokoliv a má se do toho pustit a nechat tam jako pustit tam svoji přirozenost a radost té práce. Spousta lidí dělá práci, která je nebaví a určitě mají dar na něco jiného, ale životní okolnosti a strach jim nedovolí, aby se pustili do něčeho, co je fakt pro ně riziko, ale pak obrovský benefit, obrovský zisk. Nemyslím jenom finanční, ale hlavně prostě ta radost, když člověk může dělat, co ho baví.